takže se živím tím, co si natrhám. Si prostě cestou do práce něco natrhám a kolikrát to rovnou i sním, že jo, proč bych to někam nosila a upravovala, když už to roste takhle krásné. Takže jídla určitě je dost. A jak jíst? To je vám blbá otázka, většina lidí, no, tak si to dám jako na hubě a rozkoušu to a polkuřu. Ale je důležitý jíst správně, protože když vy budete jíst ve spěchu, budete u toho dělat něco jiného, jíst při chůzi, při práci, při televizi, tak to tělo vlastně ani pořádně neví, že jíte. Neaktivují se vám ty enzymy, které, jak jsem už zmiňovala, jsou tak důležité. Je důležité jíst vědomě. Když budete jíst vědomě, sníte toho méně, to tělo to líp využije. A nebudete mít problémy s tím, že se vám budou muset vylučovat nějaké odpadní látky, které vzniknou nesprávným trávením. Takže rozhodně je důležité hodně kousat, hodně žvíkat. Ve slinách jsou enzymy, enzymy napomáhají trávení, zpomalují potom stárnutí, protože se vám nevypotřebovávají tak rychle. Takže i když pijete ten ranní nápoj, tak třeba si to trošičku poválet v puse, aby se ty sliny vyloučily, ne to do sebe kopnout jako už tam podle slivovice, protože pak si to tělo tak nevyužije. Už v žaludku už se to tolik nestráví, jako když to správně prožvíkáte. Potom je taky důležité najíst úplně pořád. Třeba si zkuste přečíst někde něco o pustech, o tom já tady teď hovořit nebudu, na to není ani prostor, ale určitě je zdravé jenom tak třeba jeden den v týdnu nejíst vůbec, aspoň. A ideálně třeba ještě přidat si k tomu onovu a úplňku si dát třeba třídenní kus, kdy pijete jenom čistou vodu. Ten organismus si odpočine, ono vlastně tím jídlem ho zatěžujete. Ono to se to musí strávit, teď se musí ty látky, které nepotřebujete, vyloučit. Takhle si to tělo při tom pustu krásně odpočine. Vám pak bude líp chutnat a budete pomalej stárnout a budete zdravější. Ještě při pustu, když třeba na vás leze teda nějaké už to nachlazení, když tu imunitu jste si zničili konzumací té vařené stravy, tak je ideální ne se pořádně najíst, ale jak člověk, když je nemocný, tak přirozeně nemá chuť k jídlu. A ono je lepší dát si půst, protože už po jednom dní půstu ta právě schopnost organismu výrazně stoupá. Takže léčba nějakých banálních infekcí, jako je na bolení v krku, rýma a tak, tak stačí třídenní půst a jste se zbraví. Tak a tady to už jsem zmiňovala, to pravidlo těch 75%, čemu se vyhnout. Vyhnout se jednak přejídání, jídlo v chvatu a hlavně, když už teda něco jíte vařeného, tak si to třeba uvařte sami, nebo aby to bylo něco kvalitního, ale opravdu takové jako hotové pokrmy z konzervy ohřáté v mikrovlnce, to bych úplně nezařazovala ani z těch 25%. Nemůžu doporučit. Tak a pak samozřejmě není to všechno, život není jenom o jídle. Tak jste si možná všimli, když spousta lidí dneska říká, no to je moje jediná radost, to jídlo. Ale to není úplně ono. Takže samozřejmě, když se budete zdravě stravovat a všechno ostatní, jako budete vystresovaní, nebudete chodit ven, budete takhle schrbet, budete špatně dýchat, tak stejně budete nemocní. Takže k té vegetariánské stravě je dobré přidat třeba i nějaké správné dýchání. Být aspoň část dne venku, ideálně na sluníčku, protože když jste celý den zavření v kanceláři a pak přejedete autem a jste zavření doma, tak to taky tomu tělu dobře nedělá. Hýbat se, jakýkoliv pohyb, ideálně chůze, běhání, plavání. Samozřejmě je lepší plavat v přírodě, v tekoucí vodě, než v chlorovaném bazénu, když je to jako je dobrý. Tak a hlavně nemyslete. Nemyslete úplně celý den, dělejte si vždycky chvíli, kdy přestanete myslet, to je hodně důležité. Protože když přestanete myslet, tak se vám aktivuje intuice. A intuici potřebujete, aby vám vlastně vaše tělo nebo celkově všechno kolem sdělilo, co vám dělá dobře, co máte sníst a co vlastně máte v chuť. Když budete pořád myslet a dívat se na reklamy, tak si budete myslet, že to tělo něco chce a něco potřebuje, co ono vlastně ve skutečnosti vůbec nepotřebuje, co si myslí vaše mysl, že to potřebuje. A to je pak všechno málo. Tak a teďko si povíme o tom,
nevařený pokrm nějak připravit ozvláštně, udělat si něco hezkého a ne to teda utrhnout rovnou a sníst, tak co s tím? Samozřejmě, že jednoduchosti je síla a nejlepší je to sníst tak, jak to narostlo, ideálně ještě čerstvě utržené, to znamená nějaké to lupení a tak. Ale samozřejmě já tady připravuju nějaké složitější věci, dají se připravit vegetariánské úplně téměř všechno. Já jsem schopná vám připravit vegetariánskou svíčkovou omáčku s jako masovými knedlíčky, které dám z paraořechu. Jsem schopná vám připravit vegetariánský dort, který jsem teda dneska jsem vstávala hodně brzo. Tady s kolegyní jsme vám připravili vegetariánský dort, který taky bude na ochutnávku potom. Můžete připravovat nekonečně složité vegetariánské pokrmy, ale já to dělám jenom takhle, anebo pro přátelé tady, když se sejdeme a chceme si dát něco složitějšího. Ale jinak běžně se tak nestravuju. Běžně opravdu je mnohem lepší se stravovat jednoduše a nestrácet čas a energii nějakými složitými přípravami, při kterých ještě z toho oxiduje a něco. Tak, pardon, ještě si napiju. Tak, pak jsem vám chtěla říct, je dobrý jíst semínka a oříšky, ale úplně není dobrý je chroupat takhle na sucho z pytlíku. Jednak ta semínka a oříšky mají takovou ochranu, když teda rostla vlastně chrání před tím, aby nevyrostla někde, kde nejsou vhodné podmínky a obsahují inhibitory klíčení. Takže to semínko vám klíčí, až když má dostatek vlhkosti. Inhibitory klíčení se právě vyplaví tím, že ta semínka namočíte. Minimální doba namáčení 6 hodin, lepší je namáčet déle, potom třeba proplakovat klíče. Tím klíčením se aktivují hodně enzymy, stoupá tam geometrickou řadou vlastně jejich počet. Takže naklíčená semínka jsou lepší než namočená, namočená jsou lepší než suchá. Suchá jsou velice obtížně stravitelná, jestliže jíte suché ořechy nebo suché mandle, můžete z toho mít nějaké zažívací problémy, to tělo se zdaleka tak nevyužije. Potom jsem se chtěla ještě zmínit o mléčném kvašení, kdy vlastně taky se zvyšuje stravitelnost té zeleniny. Můžete si doma připravit nějakou rychle kvašenou zeleninu, stačí prostě nakrájet, nakrouhat na nudečky, napěchovat do lahve, zalít převařenou mírně osolenou vychladnou vodou, zatížit a za 3 dny máte vynikající pitmus. Je výborně stravitelné a obsahuje spoustu vitaminů. Jinak případ, že se rozhodnete teda vyhodit třeba z kuchyně sporák a mikrovlnku po mojí přednášce, tak třeba se vám v začátcích může hodit mixér a odšťavováč. Já ho používám právě, když dělám ta složitější jídla. Vyplatí se investovat do toho mixéru, možná protože zlobit se s nějakým levnějším modelem a nosit ho neustále do opravy. Oni ty mixéry vlastně dělají na to, že ta hospodinka vždycky v neděli něco třeba na tom mixuje, ale v případě, že se stanete vegetariány, tak aspoň ze začátku v tom přechodném období ho budete používat každý den. Takže na tomhle se nevyplatí šetřit, nějaký odštěvovač taky na čusy se hodí a případně nějaké kruhátko, struhátko nebo sekátko na oříšky taky. Tak a ještě bych vám chtěla říct, že když se rozhodnete přejít na syrovou stravu, tak se vám jedna zlepší intuice, takže pak už budete časem vědět, co chcete jíst vlastně. Takže když se lidé ptají, a co teda mám snídat, co mám obědvat, to je u každého vegetariána jiné a je to jiné i u každého, v každém ročním období, v každém měsíci, v každém týdnu. Jsou vegetariáni, kteří třeba měsíc jedí jenom mandarinky, nic jim nechybí, ale řídí se vlastně intuicí, nestraví se podle tabulek, nehlídají si, jestli mají dost vápníku, jestli mají dost tamhle toho, protože právě tím, že jedí ty potraviny takhle neupravené, tak všechny ty složky tam spolu působí, to tělo si z toho vezme, co potřebuje. Člověk vlastně jako jediné zvíře na planetě se složitě zabývá tím, co jí, dělá si rozbory a hlídá si to podle tabulek, jestli ježišmarja, já jsem dneska nesli dost bílkovin, to nevím, co bude teda. Ale je to nesmysl, zvířata se řídí intuicí a nic jim nechybí. Viděli jste někdy srnku s osteoporózou?
A nemá výživovýho poradce, že jo, nehlídá si, kolik snědla kilojoulů nebo čeho. Takže nepřemýšlejte nad tím, tak opravdu se říjte spíš intuicí, vybírejte si kvalitní potraviny, časem, až se to tělo vyčistí, tak budete vědět, na co máte chuť a co potřebujete. A nenechte se zblbnout nějakou reklamou nebo něčím, kde vám budou tvrdit, jako mě tvrdili, no co, jako to ti bude chybět vápník, počkej, budeš nemocná celá, teď jsem nebyla nemocná třeba 2 roky vůbec, že jo, tak oni se tak jenom počkej, to jako počkej za 10 let, to ti vypadají všechny zuby. Prostě ne, nevěřte tomu, věřte sobě, věřte tomu, jak se cítíte. Nenechte se zmasírovat médii třeba. A hlavně si to vyzkoušejte. Ono jako se řekl, ono to zní uchylně, že jo, nejím nic vařenýho, teď nejím tohle, nejím tamhle to. Ale, takže se vám to třeba moc nechce, ale zkuste si třeba týden, a pokud nejste moc zanesení a neprojeví se u vás nějaká detoxikace, nezačne vás bolet hlava a tak, tak se budete cítit skvěle. Pokud se ta detoxikace projeví, tak je to trošičku jako nepříjemný ze začátku, ale když vytrváte, budete se pak cítit to mnoho líp. Tak, potom jsou samozřejmě sociální dopady, pardon. Samozřejmě přijdete na nedělní rodinný oběd a teď tam nic nejíte, že jo? Takže záleží, v jakém se pohybujete prostředí, jak jsou ti lidé kolem vás tolerantní, ale je to o vašem zdraví, je to o vás a nenechte se masírovat netolerantními příbuznými, kteří bohužel jsou v České republice dost rozšířeným druhem. Prostě ta tolerance tady není u nás zrovna na výši a nestojí to za to, kvůli tomu, aby babička byla spokojená, ale se ničit zdraví. Že? Samozřejmě nějaký určitý tak je na místě, ale když ustoupíte a dáte si po měsíci vegetariánství kachnu knedlíkem a ze zelím, tak to ucítíte sami, co to s váma udělá. Tak a potom finanční dopady. Samozřejmě vegetariáni dávají přednost biokvalitě, protože to tělo, jak je vyčištěné, tak reaguje a velice dobře pozná, když v tom pokrmu je spousta nějakého postřiku a chemikálií a dusičňanů. Ale na druhou stranu, když budete jíst nevařenou stranu, budete potřebovat daleko míň, než když jíte vařenou. Když si uděláte vařené jablečné pyré, tak si schválně ho zkuste sníst a zkuste zjistit, kolik jste snědli těch jablek. A pak druhý den si sněste ty jabka syrový. Uvidíte, že jich zdaleka tolik do sebe nedostanete. Prostě je to levnější, aspoň podle mých zkušeností je to levnější, i když jím opravenou kvalitní biopotraviny, protože jich nejím tolik. Takže ani chudí lidé nemusí jíst vařenou stravu. Tak a teď vám ještě řeknu vlastně něco o naší firmě. Jsme česká firma, kterou založila slečna Haverlandová, o které jsem doufala, že přijde a zatím nedorazila. A vyrábíme právě veganskou syrovou stravu, všelaké takové ty přechodové náhražky pečiva. Působíme tady v Praze, máme tady výrobnu, děláme to všechno ručně, s láskou, se tam s tím připravujeme a máme tady stánek, takže se tam můžete stavit, já tam budu i dneska i zítra ještě, takže v případě, že byste nestihli nějaké dotazy, tak je možno tam, anebo kdybyste si chtěli tam ochutnat nějaké naše produkty, tak můžete přijít. Tak a teďko bych přešla k té další praktické ukázce.